třetí Simona Ceudalová z Nového Města na Moravě. Počkáme si děvčata, teď budou těmi serpentinami zbíhat opět do prostoru startu a cíle. Přihlášeno bylo 48 starší žáky. Na startu jsou všechny tři 15-stovkařky, tedy medailistky z letošního hlavního mistrovství České republiky, Michaela Stránská, Tereza Horoková a Eliška Oversvaldová. No a i první dvě z 800, Natálie Kolajová a Klára Kolaříková. Teď je to startovní kole stále pohromadě 115-123. Na čele to znamená Lucie Svobodová a moc Záká Most a 123 Tereza Hroková z České Lípy.